Tady je slepá chodba. To je úžasné. To je krev. Oni tu opravdu padají kameny ze stropu. Podívejte se na to. Takže nazdar lidi, mé jméno je David. Dnes jsme tady u další prozkoumávačky. A jsem tady společně s Bidym. Čau lidi, já jsem Bidy. Kibim. Nazdar lidi, moje jméno je Kiby. A Marťasem. Čus, já jsem Marťas. A nyní se vydáme do strašlivého labirintu. Přesně tak, lidi. Tak lidi, už jsme tady. A vydáme se tady na strašlivou prozkoumávačku. Jo, tady. A kdyby něco, tak jsem si vzal pochodeň. Jo, to je skvělý. Lidi, někdy přiblížíte, tak sem opravdu nevkračujte. Ano. To je pravda. Podívejte se na to. Tady jsou normálně pavučiny. To znamená, že to musí být pavouci. To je strašidelné. Já mám arachnofobii. No to je... Už tady nechci nejít. To je děsivé, lidi. Jdeme dál. A jsou tady nějaké hnusné knížky. Opravdu se tady bojím. Já taky. Ty staré knihy. A tady je nějaké vězení. Ale je trošku rozdíky. To je přece starověká hladomorna. Tady je to propadlé. Koukejte na mě. Ujá! Jak jsi udělal? Normálně. Bidy, pojď to dolů. To snad není možné. Nezlomte si nohy. O, dobré. Au! Co se děje? Zlomil jsem si palec. Můžeme jít sem. Ano. Skvěle. Au! Toto velmi bolí. Zvládli jsme to. Můžeme jít dále. Ano? Sedám na ti mojí pochodeň. Děkuji. Ty jsi tady hlavní, tak ho zveď. Lidi, a určitě se ptáte, co toto je za labirint. No, to nám řekne Kiby. Kiby? Ne, tento starověký labirint můžete znát ze starodávných legend, které vypráví, že tady dřív chodil zlý býčí muž. Ano. A já vím, jak se ten býčí muž jmenoval. A já? Byl to pan Minotaur. A ty máš pravdu. Jsi opravdu chytrý. Měl tělo člověka a hlavu jako býk. Tak to se opravdu bojím. Je možné, že nás vyběhne. A také. Vyběhne nás určitě ve svou velikou válečnou sekerou. Ne. Hele, tady je nějaké tlačítko, mám ho zmáčknout. No, vyzkoušej to, ale buď opatrný. Jo. Sakra, co to je? Schody, opatrně. Ty dveře se normálně otvírají. Pojďte opatrně, pojďte radši sám. Bidy, nechoď tak rychle. Dávej pozor, aby tě ty dveře nepraštily, Marťasy. Musíme ano, tady. Tady je zavřeno. A není tady ani tlačítko. Ano, to je vězení. Ty. Lidi, tady nezdělej, to je hladomorná. Oh. Další schody. A proč je tu ten mech na zdech? To znamená, že je to tu velmi dlouho. Je to tady opravdu plesnivé. Co se děje? Au! Zasekl jsem se ve dveří. Zasekl jsem ji za celou. Děkuji, dami. Děkuji, dami. Tady je slepá chodba. Co se děláte srandu? V pasti. Lidi, co se to děje? To není možné, vy se můžete jít do zpátky. Lidé, jak vidíte, tyto kamenné cihly jsou už prasklé, co znamená, že jsou extrémně staré. Jo, jak se teďka dostaneme ven? Co si to na nás ten stýděl mít vás nastražil? Že se tady opravdu zamklí. Jo, nemáte někdo nápad, Kiby? No to já opravdu nevím, Bidy. A já mám pocit, že tady Martias je hodně silný. Jo, to je opravdu silák. Možná bych se mohl pokusit zaběhnout do těch dveří. Martiasi, zkus se rozběhnout a sejde ty dveře. Hodně štěstí, držím ti palce. Já jsem taky, na to připraven. Pojď. Držte mi všechny své palce v těle. Ale vlastně opatrně, jak ty neupížíš. Půjdu toho. Ježím. Dobrá práce, Martiasi. Asi mi z toho praskla kebule. Dobře, jdeme dál. Tyjo, tady začíná být tma. Lidi, narazíme na žádné takové hrozné pasti. Tyjo,
Já jdu radši první. Já jsem tady takový statečný. Opatrně. Lidi, mám nápad, vrátíme se zpět. Najdeme jinou chodbu. Co tady tu? Dobrá. Je tu nějaká trubnice. Ty kráso. Lidi, vy se boháči. Mám zlatý brnění na koně. Koukněte na to. Kde mám dobrý brnění na koně? Fyzické! Takzvané železné triko. To je krásné. To bychom mohli použít na toho zvaného Minotaura. Já to tam raději vrátím. Do triko si nasadím. Budeš opravdu odolný. Jak se říká, zvyk je železná košile. Zde je normálně studna. Co to má být? To není studna. Není nic. To jo. Dami, myslíš, že se v ní opravdu bude nacházet voda? Opravdu tam není. Jsem nahoře a vidím do ní. Já nevím, co mám dělat. Průlice! Ty krásno! To je nechutná, tam je krev. Já to vezmu. To je úžasné. To je krev! Tam je krev. To je nechutné. Čili to bez mě! Pomoc, Dami. Zapadl jsem do této smrtelné pasti. Fuj, fuj! Potřebuji, abyste mě odsud dostali. Co se to stalo? Ono se to rozpadlo. Marťa, stávaj. Marťa, spamatuj se! To je úžasné! Jak se to povedlo? Pojď ven! Ludí tě štěstěny! Ano. Už se tam nikdy nevrátím. Jdeme pryč. Co to bylo? Něco mě praštilo. A co to bylo? Já nevím. Nebyl to snad zlý býčí muž? Snad zlý duch! Ale Bidy, co když na tebe spadl jenom kámen z tohoto rozpadajícího se strachu? Nevím. Hele, Kiby, pamatuješ, jak jsme prozkoumávali tu blbou budovu a tam byl ježi dědek? To bylo opravdu děsivé. To už nikdy nechci zažít. Jsme zase zde. Co budeme dělat? Zkusíme jinou cestu. Já bych vybral tuto. Ale tady je prázdný. Kde je to slepé? Sakra, jsme zpět. Tady hele jsem vyrazil ty dveře. Ach, jo, ano. Vzpomínám. Ano, Marťas. Máš já si vezmu jí zadu první. Pravdy. Hmm. Tyto dveře mi přijdou takové divné. Ale co teď? To ne. Oh! Sakra. Co se tady děje? To tohle už není normální. Počkej, tady. Jsi opravdu silá. Budeš se nám na této cestě hodit. Marťas, nemohl bys zkusit vyrazit tyto dveře? Jo, ano, možná bych to mohl zvládnout. Ale musím si připravit svoji sílu. Dobře, rozběhej se. Dobře. Musím si dát pořádný rozběh. Jedna, pojď. Běžím. Dobře, Marťasy. Skvěle, Marťasy. Já jdu první. Jsem silný. Ano, zde to pokračuje. Jsme zpět. Co si děláš srandu? Tady je to bludiště. To je opravdu zlý labirint. To je bludné. Oni tu opravdu padají kameny ze stropu, podívejte se na to. Musíme i hned zmizet. Rozpadá se tu. To je fakt kámen. Spadají cestu. Už padá další. Spadáme. Sakra, kudy jsme přišli? Musíme vzít nohy na ramena. Já si to opravdu nepamatuji. Musíme jít tudy. Tu padá kámen. A nohy stačí. Ano. Kýkám. Zajte nohy na ramena. Kdo můžeš? Pojď rychle, Kiby! Ach ano, zde jsme ještě nebyli. Rychle sem! Jdu další truhlice. A v ní je dokonce perla. Fuj, plesnivý chleba! Fuj, to smrdí! Děláš si srandu? Hele, schoď ještě nahoru! Kam to asi vede? Jo, další schodiště nahoru, jdeme zase nahoru. Pojďte sem! Ach ano, vede tady. Tady mám něco dělat, ta starodávná perla. Ty kráso, kudy jsem to vyšel? A tady je další schodí. Ty jo. Kde je Kiby? Dám mi koukni na tohle. Oh. Takový výhled. To je šílené. Nechtěl bych spadnout. Videj! Co do mě flákáš? Co
To jsem nebyl já, opravdu ne. To byl duch. Kibry. Nějaký starodávný duch. Kibry, to jsme tam dostali. Musíme zdrhnout. Musím zjistit, co Kibry. Ono mě to zhodilo. Až úplně dolů. Co s tím uděláme? Pojďte tudy. Možná najdu cestu. Možná jsou zde bezdomovci. Ty kráso, tu je láva. Oh, to je ta žhavá kapalina. Využiju můj parkour. Dobré. Strašidelná magma, lidé. Ty do tý bych spadnout fakt nechtěl. Sakra, dám mi hlavně, mě tam nevstrč. Magma, je všichni podzem. Opravdu ne. Ale láva je na povrchu. Mám to zkusit přeskočit. Můžeš se pokusit. Pomoc, přátelé, já hořím. Sakra, já hořím. Marťa, co budu dělat? Ale ne, co budu dělat? Já stále hořím. My tě musíme uhasit. Já uteču. Ale ne, tento pád mě úplně zachránil. Co budu dělat? Pojďte za mnou, přátelé. Já musím. Máš pravdu, Marťasi. Ale ne, my jsme zpět zde. Tady je zase ta zákeřná truhla, musíme utéct. Ten Minotaur si z nás dělá snad srandu. Mohli si vyrazit tady ty dveře, co, Marťasi? Ale musíme radši zdrhnout. Musíme uhnout. Tady to nepůjde. Najdem východ. Máš asi pravdu. Jdeme najít východ. Říkáme. A to rychle. Takhle to nepůjde. Marťasi, hledej. Ale ne, to je další studna. Pravdu? Ale je jiná. To je hrozné. Mně se to už nelíbí. A zde je nějaká tajná jeskyně. Já už chci být doma, lidé. Já taky. Jo, jdeme tudy, rychle. Ale tadyhle někdo zlobil. V té truhlici normálně uhlí. Ty brďo. Tak to jsi přinesli čerti. Ano, opravdový čerti z toho. Ale proč by to dělali? To nevím. Utíkáme. Jo. Raději za sebou zavřeme ty dveře. Ano. Rychle. Lidi, už se opravdu chceme dostat. Já jsem zapadl. Sakra. Vidí, to je hrozné. Pomocte. Dostaňte ho z toho. Marťa, si zkus to. Co za zvuk? Lidi, já se slyšel, je to hrozivé. Nemám takovou sílu. Kibi? Já se tam někdo bojím. Já jsem to taky. Také slyšel. Dobrá práce, jak jsi to zvládlo? Nevím, ale ty cihly jsou polo rozpadlý. Akorát začaly vyndat. Ale slyšel jsem zde něco. Já taky. Já bohužel také. Můžu to odevřít? Ano. Co to je? Co je? Velký Minotaurus. Hodím po něm čarovnou perlu, aby ho oslabil. Ale pozor. Jeho obrany. Nikdy netahý bíka za rohy. Sakra. Sakra, jsi pořádku. Ty máš škudlu. Krásná práce. Jak se ti to povedlo? Dostal jsem z něho jeho zlatý zub. Lidi, fuj. Musíme utéct. Nešahaj na to, dami. To si vezmu. Bereme nohy na ramena, přátelé. Takhle to nepůjde. Utíkáme. Jo! Tak. Mám hraži! Ach, tady je to. Tady je nějaká tajná cesta. Já vím, co to je. Vypadá to jako schody! Rychle! Kibi, přichvátni! To jsou schody, co tady vykopal v mámí horní. Já ho teda proč neznám, to udělal? Aby si řekl, že to kdysi vykopal permoní! Sluneční světlo! Ach, ano. To je nádhera. Kde to jsme, Dumy? Všude dobře, doma nejlíp. To ano, tak lidi, jsme u konce videa, doufám, že se vám to líbilo, bylo to opravdu děsuplné a doufám, že zanecháte like, odběr, dáte zvoneček a video budete sdílet. Přesně tak! A čau! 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 Čau!